takže já vás vítám u mého druhého tutoriálu za dnešek a dneska to bude, jak nainstalovat do Team Fortress 2 cheaty a ukážeme si to, půjdete na váš nějaký prohlížeč, že mám třeba Google a půjdete na tu stránku celou, kterou dám do popisku rozhodně do popisku videa. Určitě do popisku videa a stáhnete si, dáte dovolat, chvíli počkáte, chvíli nebudete, já akorát chvíli natáčel Five Nights at Freddy's 1, což se mi ještě stahuje, jak jsem říkal, ale to bylo tamto video, jak vidíte, můžu to rychle naběhnout, tačka se to jenom počkáte, teď tady to si přitáhnete sem, takhle, takže takhle, když tohle zapnete, tak na to ťuknete, takzvaně takhle, OK, a teďka, jak se vám to načítá takhle tohle, tak zapnete Team Fortress 2 ofenzivně, tak já si musím zapnout Steam, který mi teď zapnout nepůjde, takže se mluvám, takže to je asi tu, ale jak zapnete tohle, dáte OK, zapnete si rychle Team Fortress 2, budete nejraději na trénink a to, a jak zapínáte cheaty, tak zmačknete na vaší klávesnici někde první řádku insert, tam bude tabulka a šipkama, jak máte na klávesnici, s tím jezdíte a pravou šipkou ty cheaty zapínáte a levou vypínáte. Takže je to dobrý. A to bylo vlastně takhle. No a jak jakoby tak si tam doporučuji, když jdete nikam na nenáročný, tak normálně tomu, tak dáte v cheatu, vypněte si cheat něco chat spawn, protože kdybyste to měli, tak vás to za chvíli vyhodí, takže to se vypne. Ale když budete na trénink a tam budete ráko zabírání bodu a tak vám to nekykne, takže jako něčemu je to dobrý. Už hodně lidí to natáčelo tohle. A je to celkem milý, já to zkoušel, jen jsem si to otvítal, někam jsem si to dal někam v hlavě a to všechno. Ale jak jsem říkal, zkuste si to, určitě vám říkám, až se vám to podaří, určitě je to fakt dobrý a já se s váma učím, Flygun a Flygun a to je vše.